Čau lidi, tady Vašek Mráz a chtěl bych vás motivovat a posunout o něco dál. Je to cesta, dlouhá cesta. Pro každého začíná někde. Někde jinde, někde v dáli. Důležitý je si stanovit svoje cíle. Já jsem začínal s osou a s pár kettlebelly. Dneska fungující tělocvična, pořádání závodů, kempů a lidi, který tréninky baví a stojí za tebou. To je ta nejlepší odměna, jakou můžeš od lidí dostat. Zpětná vazba. Tréninky, které je baví, úsměv na jejich tvářích, výsledky a posuny, které před tebou předvádí. Je to o lidech. O zážitcích. O tom být součástí jednoho týmu. Stanovte si cíl, posouvejte se dopředu. Dělejte velké věci, dokážete to, stačí si věřit. Stačí si věřit. Na začátku musíš mít odhodlání. Posouvejte se dopředu a jděte si za svými cíly. Já si za svým cílem jdu. A to je B-Cross 2017. Velká věc.